Prst. No a jsme jmenujeme, vítám vás u dalšího dílu Sonaru. Tentokrát se Sonikem a Martinem, který nám právě hrdině vyletěl do vzduchu a zanechal po sobě díru velikosti Sonikové prdele. Jako asi si home? Hej, ako se vypíne minimapa, prosím tě. Asi tabuláto, ní, nejo. Zanska se vypíná X-kem. Jo. Dík. Tyhle tady ty věci vysýpane na zemi, no to nechuj. Prepač, ale musel jsem zareagovat v okamihu sekundy. To byla úžasná reakce. To si jak kdyby někdo škripl kule a... Erka zvědí, že nechceš, aby ti někdo škripl koule, lebo je to dost nepříjemné. Já vím. Zkoušel? Ne, ale kamarádovi se jednou stalo, že spolužečko praštila, respektive kopla, a kopla ho tak nešťastně, že ho trefila na koule, ale co, ona mu páskem přiskřípla ptáka. Je. Šikovná. Ako já bych som bral do nějakého obchodu s přiskřípovaním ptáku, nevím, fetišistické potřeby. Ale, jo. Sony, nesu tě nastradat, ty schody tě ještě o jeden blok posunu. Ne. Sám si to prerábaš. Protože po tomhle se nedá chodit, vole. Tam v rohu zakopnu. No, ale ty chodit. Hele, kámo, půjdu večer rozespalej, vole, budu na měsíčně, nebo něco, vole, hodím tady držku. Ne, ne, ne. Já ti hodím. Mašlu nebo držku? Všetko. Počuji, je tu Tinker's Construct? Ne. Víš? Nechceš ho pridať? Ani ne. Našel jsem celkom pěkný domov. A sakra. A tuto vyspí se to správně, víš? Já jsem to počul. Vypni to už. Vypni ten fakebook. Přepač, že ješím tu... Sám seba. To sa nehodí na túto vekovú kategóriu. Dobre, poďme spať. Počka. Opu. Ja som chcel byť dole. Tady je nieco špatne. Tak, dobre. Preboha zombie. What the fuck? Martin, nebol úprimný. Ona ti nedá. Kto povedal, že ja nechce? Ano. Řekl jsi, že to není vhodné pro tuto věkovou kategorii, takže... Jsi to posral. No, nevím, či 10 ročné děti hrají Scrabble, ale jako okej. Okay. No. Podle mě je od 15 rokov, 15 plus. Tě to ti mamička musí povolit. Musíš mě obči... Musí mě občiacky. Platnosťou minimálně na 2 měsíce. No, no. Sony, pod so mnou, jdeme do dolu. Aj, chvíľku. Chceš dolovat? Najdi si nějakou díru a doluj tam. To nevím. Už mám díru. myslel jsem jako, že jeskyni, ale dobré. Ne tu tvou jeskyňku. Ej, my dolovači. Bronzové nástroje asi nemůžeme používat, ty se budou asi těž topit, či? No. Aj, bronz vyrobíš ľahko. No, že... Kooperatín. No ale vyrobiť ho treba, vieš? Jinko, ty to jednoduše, ja ty nástroje roztopím. Ale chci tu udělat ešte jednu magmatic dynamo. Načo? No protože... Jak si to jedno to trošičku nestíhá, ale jako jenom trošičku, no ale nestíhá to. Co je potřeba? Spoustu invarů. Jop. Kolik máme invarů? 2. Stačí, ne? Nemá nikdo Alois Matter? Ani náhodou nie. Ja by som možno našiel tak, kde v zadnom vrecku, vieš, ale naháňajú ma tu dva skeletoni a... Daj im. Je výsostne nepríjemné. Keď sa na mňa pozera taký kosnatý jebo. Môžu vytvoriť Invar Dust? Vytroliť Invar Dust, alebo... Vytvoriť. Otrolování si tu ty. Ďakujem. Ďakujem, že mi nikto nepreberá robotu.
Tam je skvělý, nevadí. No pojď, pojď, pojď na mě, pojď na férovku, mě fakt bojím se. Jde. Hop na záda. Očivně se Aloj s Matrou nevyhnu. Ok, berem tak jasný súhlas. Ak ideš 130. A to zakrutý. Ty si vždyš. Na čestí crafting je tak primitivní, že ani gold nuggety nemáme. Oh. Jej. Chceme kvarc. Hej. Ten sa hodí vždy. Ale prosím, ďa. A teraz o jednu epizódu neskôr. Na piči trvá kvarc. Nenávidím dead pointy. Všade okolo mňa. Neumírej. To se lehčí poví, jak robí. To je pravda. Věř mi, že to je celkem jednoduché. No. Nač vyzerá to jako sedlákou kucí. To se mi líbí. U sedmákou? Sedlákou. Je sedlákou. Já si myslím, že sedmákou, no tak jakože to by mě aj celkem urazilo, jakože. A mě, jako já jsem už vyšší úroveň od sedmákov. A nejen mentálna, ale dementálna. Předpokládám, že obyčejný kámen asi u nás nenajdu. Ku podivu se nezmýlil. Super. Jo. Aspoň něčem. Tak budu zase jak idiot čekat. Why not? To je zdravé. Because I'm happy club alone, leave me feel like... Nespívaj, prosím. Popurí to, děti. Až mi zavibroval mobil. Mám nějaký kámen? Mám ho jako kámen, dobré. Ah, všetko drevené. Jo. 19 look. Super, Aloy Smatter. To je přesně to, co jsem potřeboval. Až na to, že nevím, čím ho budu pohánět, ale OK. Tak. Jo, je tam bookmark. Najhoršie je to, že na mutky, na TeamSpeaku mám to isté, s čím si mením morfa. Takže to mutuješ? Jo. Iron a Ferox, super. Či by si mal pár sekúnd ticho? Čo? Či by si mal byť na pár sekúnd ticho? Ní, daj si sluchátka. Nie, ja sa snažím niečo nájsť na to sluchátka použiť, nemôžem. Tak, a za to mám byť ticho, že hľadáš? Áno, že používam Soundhound. Ja. Skúsam, no nic. Však logika, ne logika. Jo. Ty buď ticho, ty cípe je, nebo tam přijde za chutí jednu flachnu, že jí už se zvoučí na jednu stranu. No, tiško, on, no. Taky provokatér malý. Velký. Ani malý. Buď ticho, prosím. Dobre, more. Prepáč. Ja nechcel! Čakruj, Arkas, nikto ťa z ničoho nevidí. Arkas, vypad. Au, nemaj do mne. Počkej, tady to nezadělávi, vole, tady já mám jenom provizorní skulinku. Kušuj, babo. Mizni, to je debil. Kuš. Kuš, ženská. Konečne sa mi chytili tie krušpány. Domino, videl si ich? Hm. Máme krušpány pred domom. Čo? Pána, teraz ty buď ticho. Snažím sa niečo nájsť. Ty môžeš. No, piči! Utekaj, utekaj! No choď, choď, čo si teraz si bočalo pred chvíľou? Protože mám pocit, že tady niečo bouchlo. Ne. Ne.
Buchlo by v minulý čas maximálně. Tak proč nepočím žádné zvuky? Zkus otvoriť uši. Jo, otvoriš si uši, víš co? Ne, nějak mi nejde zvuky. Otevři uši a poslouchej očima, vole. Tak jsem pomoc. Zajebal, kokota. Jo. Jež ovoce. Chudák malý zubat. Žalok je za to zlý. Je rozkusal jeden šum v čelustiach. Čo mal motanice s monom. Ty máš aký kompač, Sonic? Železný. Ukáž? Kostlivec! Veľa vidím. Kúkaj, aha, železný. Tu sú tie ťažké recepty, alebo tie ľahké recepty? Tie ťažké. Ja. Yeah. Tak sa mi to ľúbi. Ty, hodne ťažké. Tak sa mi to neľúbi. Nie, áno. Dva, dva, dva. Domino, mám rád hrubý prístup. Hrubý. Ja taký mekší. Jo. Skeleton. Fuck. Teda fight. Fuck me. Hát. Nie, ďakujem. Ako vážne, na to znajde priateľku, hej. Jo. Je to zdravé. Because I'm happy club alone, let me feel my open most comes to because zase kľud. Tady musím vymyslet trošku jinší systém na, tu energii. Skús to spraviť ako ja zvyknem stále, že drevená farma a tak. Pro všetko zatím stačí, ja potřebuji jenom nejaký lehký provoz. No ale ja mám na ťažký provoz, brutálny provoz. Mi prakticky nám stačí celý čas oný. Kebyže vidíš, ako som minule Sonika previazal. Jenže ak mi napustíš nejakej stroj, tak docela máš energie do chytek. Ešte dlho budeš tie pičoviny púšťať. Hej. Čo? Úžasné. Ďakujem. Pýtaj sa, či nemáme. Kurva, pes, ticho. Tak. You shall not pass! Ešte by som mohol zakričať. Zakrič, dlho to budeš púšťať. Zakrič. No piču, si to už daj na sluchátka. No nie, ty si ich dadaj. Sluchátka. Domino, zakrič to, prosím ťa, na to psa. Pes. Dobre. Je ticho, tak není. Pes. Počkaj, ja si idem zavrieť ok. You don't have enough power to tell. No som tu. Domino, to ty ste netopieš, že tam je to... Ďakujem. Domino, ty ste netopieš, že tam je to dole v jaskyni? Čo je dole v jaskyni? Hej, netopier, čo je. Poď sem, mucha, poď sem. Gól! Kde je ten netopier? No to nic mám s netopierom tuto. No konečne som, že aj netopier. Za to, že kokoč žarlok má motanice s morom. Počkaj. Nejak ti dochádza energia tuto v emečku. To si posral. Aha, čiže nemáme prístup k itemu. Nejak tuto magmatic dynamo neodozdáva energiu. Má, sú nastavené dobré konduity. No, počkaj, už tam ide dačo. Tento tu niečo pojebal. No, sa neposer, vole, hnedka. Čovak, hej. Kto to bude upratovať, hajzel? No tvoja mama. Čo si povedal na moju mamku? Moja mamka ti riď utiahla, keď si v plienkach bol. Ja keby, keby len, když byl v plínkach. Otváraj, keď ideš hore, dole. A keď idem dole, tak môžeme otvárať. Piče ma, všetci len seru. Prepáčte za môj prístup. Zase ťa mám utierať. Ne, díky. On si to utře sám.
Není malá holka. Nepovedal by som. Ani ta malá holka není pravda. Jako, že není nebo že je? Není. On je velká malá holka. Wow. Keď sa mu chce priateľka do očí pozrieť, tak musí dať 7 cm štekle, to nie je normálne. Na svadbe, keď sa budú fotiť, tak ona bude musieť na bedničke stať. Ja sa dám zakopať pod zem. Tak tam sa zakop. Čo? Ničo. No. Nie som ani prvý, ani posledný, čo si dá zakopať nohy na svadbu. To predstav. Ja tam v zemi. Je to dosť reálne. Vždycky vyjebám sluchátka, keď ty ma otravuješ. No, lebo... Lebo ty mňa otravuješ. Lebo od teba sa to čaká, Tibo. Nekrič, ľud. Wow, what the fuck. Ja si nepoviem. Ok. Nebudem sa hádať. More, banány ti dám do úst. Dva. Skočí jeden. Tri, čtyri. Počkaj, ako spravím z dreva styky s pílkou? Skús začať s drevom a so stykmi. Jo, počkaj, 2, 4, 6, no, tak stačí. 2, 4, 6, tak stačí. Sorry. Ty si neviem počítať. Čo ideš? Ručne vodiča robiť more? Už čo ti? Nie, strojopoľno. Obrábačný. Inseminátor, tak to si ty. Ročka, musím si prijať brátnu. Inseminátor stroju. To by som si ináč pozrel, mali taký traktor vytiahnuť. What the f... Výfuk má na toho z veľkej. Čak to zmal. Aby neločkal. A dá mi na potom dva dni. Nietečí len kvapka. Drevo nám, drevo. Nehovor. Uvedomil si to niekto. Ty, môžeš ísť poň. Fáni sa rozpráva. Je tu... Je tu Sonic jediný uvedomelý chlapec. Jej. Nie. To bych netvrdil, ale oka. Ranili ste mi, city. Ty si ranil... To je jediné, co sme ti za poslední dva dny zranili. Napríklad ja som ti dal za 3 facky. Ďakujem. Jo, tak takhle si to vychoval. Ještě ho profackuje a ještě mu poděkuje. Nechá se profackovat a ještě mu poděkuje. To je dobrý přístup, člověče. Tak víš, já zvyknu psou trénovat a kobily staré. Tak to vyjde na stejnou. Sonic je takový pes křížený s kobylou. Epa. Já za to nemůžu. Ono je tak vyzerá, víš. Ale pánové, co takhle si vykraftit kritý v Portable Tank? Ďakujem, nie. Neprosím si. Hodne šťastí. Podľa mňa Sonic by to dal. Možno nie. Jo. Možno. Ledne topier. To bude náš nový album, Sonic. Ledne topier. Jo, kedy spravíme prvý song? Teraz, ledne to piesačím. Daj to do lupu, 32 oného, 32 bitového a ostatok doplň 2.8 taktom na rekord, tak. Ok. Zajtra sa do toho pustí. Voda. Ok. To si Putin... To je song číslo 2. Plodová. Praskla mi voda, ok. Volám sa Nitk. Čiže starší ti mladší, to je vůlom, si to napsal na face. Víš, to sú príslovia proste, to. Tým sa budú mladšie i staršie generácie orientovať. Mladšie a staršie orientácie sa budú generovať, no, dobře, no. Do piče. Preboha, ja som našiel spálne pavúkov. Stačí mi. Dobre, naháďže všetko, čo som našiel do Hopru a Arka sa teraz môže čudovať, aký som šikovný. Ďakujem, ďakujem, že podrývaš moje autoritu. Nelze podrývať nieco, co není. Počkaj za chvíľočku, počkaj.
To jenom co si dělá prda z otce kvůli jeho břichu a mamka jenom, že no ono tak, že on se chtěl obrátit na mamku, že prostě Laťko podpoř mě a mamka jenom, no však má pravdu, máš pupek jak hrom a taťka, podrýváš mou autoritu a mamka si jenom s nima povídá, nelze podrývat něco, co není. To u vás doma? No, u nás doma. Ježiši, počkej, podrýl jsem. 4, ty vole, dobře no, to je. Na jeden 16, to je stack nether kvarcu. Je jo, ty robíš ne. Ony. 16, 48. Tak, dobré. Ach, dobře, robím. Snažíš se být čarovný? Ony, kde jsi? Počkej. Ťažíš drevo? Aj. City land muzerant. Lol, tu je tainted biom, ani to jebelný obelisk, je to tu trošku tmavšie, no. Kde si? Ty vidíme v dalším místě, je to trošku tmavší. Já si ti nepoviem. Prepáč, že jsem se pýtal. No, konečně. Je jabločko. Máme trošku upgrade. A se restartuje server. Ne, naše energetické to je... Jasně, uprostřed natáčení, proč ne, restartujeme server. Jo. Ty natáčáš? Ej, nepovídej. To bylo intro. Počkej, jako nekopírovat let's play, čauky, hauky. Hafiki have. Ty jsi gay. Ne, princezna. Tak se představuješ? Já mi ti pozdrav. Hello everyone, to je můj pozdrav. Jo, já jsem velký Arkas a dneska si ukážeme, jak se drevo robí. Tak zoberete tuto kládu jednu, dáte do craftingu, na to dáte tuto pilu a hned 4, bum, dreva. Máte všetko vyriešené. Ale věř mi, že když Uranus poprvé přišel s tím těžším craftingem, tak jsme no. Se takhle podobně to museli vysvětlovat. No ale to bylo strašně veda vtedy, veď ľudia nevedeli, jak se drevené oni ironové krompáči robia, ale mali naopak ty tulky na spodku, no, ale bože. Buď klidný, to jsem nevěděl ani já. Já když jsem poprvé říkal, tak udělal si krompáč, to jsem naházal železa, že standardní crafting, natočil, říkám, ty vole, tady je něco špatně. Vypadáváš, to máš gold dust. Uran dám se more. Kurva. Zase jsem chytil. Ty tu vlastně máš také ty zložitější mody, čo? Jaké zložitější? Mechanization a také chujoviny. Mechanism? Ne. Stačí Greg Tech, ten sám je o sobě složitý. Počkej ty vole, co já tady šašku, ty vole, já bojím se lávy, když já se hodím na fire beta a normálně se v té lávě vykoupu, idiot. Bože, ty si, to tě skoro nenapadl, ani mě jiné, čo? Když to fire beta mám, tak proč ne? Batman. Fatman. Fetishman. To by jsem si pozrel. Hele, víš, je to zrcadlo? Aké zrcadlo? Skloněné, vole. Já. Už chápe. Za to Fire Batmana je to úplně easy as fuck, to čerpání lávy. A to jsem ani nezačal. Máš mi koupit oný, Nikolausku. Nikolausku mi do čtvrtku budeš koupit. Už mám já jedno, za 6 euro. Koliko, 5? 8 stojí. 8 stojí? To zhruba. Ne, už se len ho opeš. Dám ti desku potom. Čo je, máte jakou Nikolausku? Citrus, nie? Nie. Ale hej. No dobré. Tak citrus.
Dám ti desku, počkaj. Toto nemalo byť na videu zverejnené, vypípame to. Ďakujem. Co, že si to kupujete? Ešte to je vybavím. Proste fľaška, hej. A ešte jeden vybavím. Otvoríš a piješ sa z toho, vieš. Chápeš. Fľaška čeho? No, normálne, že voda je v tom. Neoznačené bankovky. A korenia, tak. A voda nebo vodka? Voda, voda. Voda, voda. Nejaké korenie a neviem a tak. A to píješ. Takže zase budeš pátek na kári, volá na to, že tak veľký hovno. Ale tie už. Nie, v sobotu budeš. No tak ono to vyjde úplne na stejného, stejného víkendu natočíme nic, když bude na kári, vole. Ale prosím, lebo ja ho dám do kopy zase. Lebo ty to chcú oslavovať, že zajtra mám narodky, no. Jak? No, tak idem aj ja potom oslavovať. Takže jde oslaviť to, že prežil 16 let tím, že se jde jakoby v vozovkách při... Jo. Jak to říct prostě? Pri vypiť. Pri opiť. Domino, tak keď ideme oslavovať? Ne, tu je štvrtok, že by sme išli. A kto všetko? Kika, všichni. Domino, ja, Karin, ty. Odvezím ťa na bicykli. Chce hej, no môžeme, tak len Karin neviem, lebo ona ma ešte potom spiev. Tak už ide do ryti aj so všetkým boha, tam tanečnú má, spiev má, tak ide do ryti proste aj. Jajky. Rožky za 40 centov, tak si jeden strčí do ryti, aj si mám pasátom strnavie. Nee. To všetko vypípaš. Nevypípam. Ta pič. Toto vypípaš. Nic. Ne, na YouTube se dostane necenzurovaná verze. A kurva, nic se to nebude pípať. Maťo, zapni pípač. Čo mám kurva zapnúť? Tú aplikáciu. Píp. To by sa mi prehrial telefon, more. Batman. Batman. Old fetish man. Hi man. No you want to fuck me? I'm so sexy. Papči. Dobre, vidím pavúči spawner. Idem poň. Ha, sláva. Hop. Ja pak udělám tú pumpu v nom, v tom, víte kde. Ne tedy. Co sa teď super dojebal? Ja tu špavuky more aj lopatou mlátim. Kde je ďalší? Kde je ďalší? Nak sa nehambi. Ja som iba po Česku prišiel, ja mám prvý emerald. Neviem, či ste už dneska niekto Nedervard doniesli, ale mám aj ja. Nedervard? No. Byl som dneska na výprave v Nedru. No, typujem, že si žiadny nenašiel? Ty? Kurve. Boha, ten je to priate ma riadne malú spotrebu. Ale má sakra dobrú rýchlosť, ne? No. A akcelerácii. To kebyže vidieš, koľko ja teraz nosím domov Ironu a takých chujovín, bože môj. To keby si videl, ako som zaborený. No ale nevidím, môj zlatý, tak si to ber. Som zaborený kokotom v hlave. Chuj, to by som... To by si čuniel. Áááá! Sprostá otázka, aké teplo ty máš momentálne predkošku? 9. Gratulujem, gratulujem. Ja s tou teplotou to bude tiežší. Ja mám jen tak do 5. To je moc vysoké číslo toto. Aká je značka Bohru? Quick, nee. Domino, ty si videl tú reklamu. Ktorú?
že aj koza môže byť múdra, že aká je značka Bora, vieš, že B. Znáš, aký dlhý chceš tento diel? 9. Nie, lebo ja mám ešte potom vybavenú skypovačku jednu, takže... Ako? Není mi z toho vysiek po Skypu s webkamerou? Jo. Typujem Karin. Jo. Vážne. Ne, to bude spíš sushi. Jo. Ne. Ja nemám rád. Vážne, Karin, ješ na Skype? Jo. Ty si celý týždeň dnešne ešte na Skype. Aký celý týždeň, man? Ty vole. Pardon, celých 7 dní. Som tu som. Jo. Fujtikoks, sa mi chce Blade. Ten Facebook tam v pozadí. Hele, pánové, pokud chceš dostatek pyrotea, což znamená sulfur, blaze powder, redstone a pulverized coal, tak bychom teoreticky mohli být schopni vytvořit resonant portable tank, který pojme neskutečné množství tekutiny. No. V tuto chvíli tyhle ty naše tanky pojmou dostatek lávy na to, aby jsme tady byli schopni notnou dobu existovat bez přístupu k vnějším zdrojům lávy. Po slovensky vnější jako? Externí. Vnější. Jednoznačně. Počkej, vnější je vovnútri či vonku? Vovnútri. Bože, vonku. Bože, ty si... Sám nevie. Vonku. Ty si ale Arkas. Nenadávaj mu. Bože, nemáme tu niečo, čo by som si mohol vyrobiť od Jakubányho? Domino. Čo? Urob mi také nástroje na kopanie, inak je na teba Jožo pyšný. Jestli chceš, já ti nakupu 1-2. Já tě tak nakupím, že tě ani Google najde. Však to náš, to, no ne náš, od přírodní češtiny náš psal na to, na tabuli. Že prostě psali v češtině jakože, prostě ohledně něco a sociální média. PŘ a napsal tam G. Napsal tam Facebook, normálně jak to slyšíš, Facebook. Takhle. Je šikovný, čo chceš? Ne, každý dokáže. Kdyby se aspoň zeptal. Ktorý bed je ktorý? Já vás nerozoznal. To je Martin. Čo sa dalo? Ej, pardon. Hele, víte, jak poznáte mě? Vypadám jako obří dildo. Ukáž. A počkej, a. Už. Si to všichni o mě poslední dobou robí. To přestává páčit. Nic, dámy a pánové, to bylo dostatek pro dnešní díl na to, abychom to mohli ukončit a prohlásit za politicky nekorektní díl. Nejen politicky, ale i prostě absolutně nekorektní, totální, plný, totální hovadin, které jsme se sbírali za celou půl hodinu a 5 minut skoro. Takže my se s váma loučíme. Dajte mi odber. Ďakujem. Nie. Martin, máš něco na závěr ještě? Dajte mi odber. Dajte se nekomu odber. Ale Sonic nemá kanál. U Sonika na černý můžete najít naše vlogy. Jo. Které tam nepribudnú, ale... No. Já ti pošlám linku a pekně to dáš do popisu. Ne. Tak jo, mějte se a... Čau. Ahojky. Neposrať se. Trefí nám do vonka. Ahoj.